Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 9, očítání 11 minus strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů znázorněných na číselných osách. Dopište čísla do rámečku. Vypočítejte. Podívám se na první číselnou osu a spočítám, Zelená, kolečka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ano, mám to tady označené praporkem. I v příkladu je 11. Je zde mínus, to znamená, že budeme ubírat mínus jedna škrtnutá, druhá škrtnutá, mínus 2. Mám počítat příklad 11 mínus 2. Červený praporek nám ukazuje, že se to rovná 9. Ale tady máme ještě rozklad. Rozklad to je takové jednodušší počítání, které spočívá v tom, že se vždycky dostaneme k desíce a potom přes tu desítku. Takže do deseti já uberu jednu, protože mám dvě, tak potom ještě musím ubrat ještě jednu. Takže ty dvě rozdělíme minus jedna a potom ještě jednou minus jedna. 11 minus jedna rovná se 10, 10 minus 1 rovná se 9. Druhý příklad. To by mělo být 11 minus 3. 11 minus 1, minus 2, minus 3. Pokusíme se to vypočítat s rozkladem. Takže nejdřív se musíme dostat na desítku. Tak škrtneme jednu, ano, 11 minus 1 už jsme na desítce. A z těch tří nám ještě zbyly 2. Takže ještě minus 2. Vypočítáme 11 minus 1 rovná se 10, minus 2 rovná se 8. No, taky nám to tady praporek říká. Další příklad. 11 minus 4. 11 minus 4, minus 1, to jsme se dostali na desítku, to zde máme napsané. A ještě minus 1, 2, 3. Ano, čtyřku. Jsme rozložili minus 1, minus 3. Vypočítáme, tak tohle je jasné, to je 10, minus 3 rovná se 7. Výborně. Tak, a tady nemáme, kolik máme odečíst od 11. Takže 11, minus 1, 2, 3, 4, 5. Aha, minus 5. Jak udělám rozklad? Musím to rozložit přes 10. Takže do deseti mi chybí tady. Odečtu jedničku, 11 minus 1 rovná se 10 a 5 rozložím na minus 1 minus, ano, správně, minus 4. Vypočítáme, 11 minus 1 rovná se 10, minus 4 rovná se 6. Pochopili jste? Pokud ano, klidně se puste do dalších příkladů, podle číselných os.